Jděte od těch dveří. Nic není vidět, je tam klíč. Psst, nekřičte tak, nebo na nás vlítnou. Promiňte. Promiňte, jsem trochu nervózní. To jsme tady všichni. Když já musím ještě dneska dojet do Brna. Tam už teda nedojedete. No snad to nebude tak horký. Dovolíte? Myslíte, že nás budou prohlížet? Proč by nás prohlíželi? No. Dneska rovnou střílej. Ono totiž. Jedno máme staný právo a to není žádná psina. Kdyby nás chtěli prohlížet, tak to udělali v hotelu. A nevozili by nás přes celé město. To je pravda. Třeba někoho hledají. Včera prohlíželi na nádraží všechny cestující od Prahy. Jestli chcete něco vědět, pánové, tak tady jsme v normální škole. Pátá obecná. Tady je kárnej sešit. No to snad už víme, ne? Co víme? No, že jsme ve škole. Ale v jaké škole? Tady se normálně vyučuje, pánové. To znamená, že nás tady dlouho držet nebudou. Na chodbě byli samí vojáci, žádnej civil. Třeba už mají po vyučování. To máte pravdu, jenže vojáci a děti to nejde dohromady. Tady máte zápis 15. dubna. Žák Krupička ohrožuje spolužáky ořezanou tuškou. Dnes už ale máme 22. Třeba to mezi tím zabrali. Těm je to jedno, škola, neškola. V Praze obsadili i nevěstinec. Víte, jak jsou cítit kasárna? Já tady cítím křídu a ingoust. Lidě to fuk. No tak docela fuk to není. Jestli jsou tady jenom naskok, tak to nemůže být akce většího významu. Co bych jste neslyšel to střílení? Prosím vás, dneska se střílí pořád někde. Jenomže tam se střílelo z hotelu. Z hotelu? No, to taky mohlo být z ulice. Třeba to bylo na zahradě. Na zahradě nikdo nebyl, prosím. Jak to začalo, tak já jsem vyběhl na chodbu a běžel jsem k oknu a na zahradě nebyla ani noha. I když samozřejmě, ačkoliv to bych musel něco vidět, to... Viděl jste něco neobvyklého? No, abych pravdu řekl, něco snad, nebo ne. Ačkoliv jak nás vedli kolem toho okna, tak na té lavici byla čepice. Vzpomínáte si, pane? Čepice? Jaká čepice, pánové? No přece, jak jsme se zastavili u toho okna? Já se nezastavoval. Ne, jak jsme spolu čekali na ostatní. Mluvte laskavě v jednotném čísle, já o ničem nevím. Tak moment. Chcete snad říct, že lže? Tak jak to bylo? Ať...
Každý mluví sám za sebe. Pán si totiž myslí, že ho chci pořád jen obtěžovat. Já jsem totiž přijel do hotelu po půlnoci a Hostinský neměl místo, tak mě dal na pokoj k pánovi a já jsem ho trošku vzbudil, ale totiž to bylo tak. Přišlo na mě kejchnutí a pán si teď myslí, že dostane rýmu, ale já to mám chronicky od svých 15 let. Kejchat a lhát je snad rozdíl. Viděl jste tu čepici? Vy jste nějakou ztratil, že se tak staráte? Já jsem ji taky viděl. Jaká to byla čepice? No tak byla modrá, černá, rádiovka s kšiltem, bez kšiltu. S kšiltem? Vojenská čepice? Brigadírka. A jsme doma, pánové. Někdo na něj vystřelil a on mu to vrátil. Na koho? Na důstojníka na zahradě. Kde by se tam vzal důstojník? Jakoby jich nebylo všude plno. I kdyby to byla vojenská čepice, to přece ještě nic neznamená. Bylo mu horko, tak si ji odložil. Tomu bylo sakra horko, když tam musel nechat čepici. Víte, co to je čepice? Co pak důstojník může nechat jen tak někde válet čepici? Čepice je součást stejnokroje. V takový armádě. Proč by na něj stříleli? Já bych vám mohl vyprávět, kolik už jich odpravili. V Kutný hoře hodili jednoho do jámy s vápnem. Slyšel jsem to v Kolíně. Nebo v Pardubici? Ne, v Kolíně. Ale to se mi nezdá, že by někdo za bílýho dne střílel na vojáka. A to, že jsme tady, to je podle vás legrace. Proč nás tady sebrali? Třeba je to omyl. Každou chvíli někoho seberou. Samo sebou, že to je omyl. Ale co, když nám to hodí na krk? No co pak? Co můžeme dělat? Hlavní věc je, aby jsme všichni mluvili stejně, až nás budou vyslíkat. Pochybuju, že se budou zdržovat vyslechem. Jak to myslíte? Budou chtít viníka. Tak ať si ho najdou. Správně. Co by se namahali, když ho můžou mít bez práce? Jak to myslíte? Vy prosím chcete říct, že budou chtít, aby někdo z nás... Se nemůžou donutit. Myslíte? To záleží na nás. Musíme se domluvit. Třeba nás rozdělej a pak bude pozdě. Když budeme držet pohromadě jeden za všechny a všichni za jednoho... Nikdo s námi nehne, pánové. No, všechny nás přece postřílet nemůžou. O tři patrony víc nebo míň, co na tom záleží. No to snad ne. Jde přece taky o vás, nebo myslíte, že vás vynechají? Jsme na jedné lodi, jestli to nevíte. Já si stačím sám. Situace je vážná, potřebujeme jeden druhého. Nemůžete klidně vynechat. A kde vezmete alibi? Prosím vás, myslíte, že oni jsou zvědaví na vaše alibi? Ještě jsme se vlastně ani neseznámili a už se hádáme. Adámek. Mé jméno je Adámek. Wagner. Těší mě, moc mě těší. Adámek. Adámek! Adámek! Snad byste mohl brát trochu ohledu na ty druhé. Prosím? Zahoďte tu cigaretu. Vyležte být nekuřák? Pardon. Jestli si myslíte, že je to legrace, tak vás toho vyvedu. Zavřete to okno. Nebo si začnu o vás něco myslet. Adámku náš!
máš, co pak děláš? Děti jdou do školy, ty jsi ještě v posteli. Adamku náš, co pak děláš? Jestli si chcete hrát na hrdinu, tak bez nás. A ne tady, ale tam. Tam se stavte na hlavu, jestli vám to dovolí. Snad byste to tak neměl brát. Jsme všichni nervózní a když je někdo zvyklý. Mně taky vadí kouř, no ale když jsme si řekli jeden za všechny. Vy máte dobré srdce. Ale ten pan si musí zvyknout, že tady není sám. A že ohrožuje ostatní. No ale když je někdo silný kuřák... Podívejte se, já nejsem silný kuřák. No, nezlobte se, ale když někdo vykouří 10 cigaret za hodinu... Přestaňte se už laskavě mě starat, jo? Nejste vy náhodou jediná Ček? Tiše, pánové. Někdo za dveřma. Když si lidi ubližujou. Každý není jako vy. Nejhorší jsou jedináčkové. Já bych vám mohl vyprávět, co to je lidský individuum. Lidi nejsou zlí, když nemusí. Lidi jsou dobrý, jenom když musí, to je můj názor. Se konečně dohodnout, co budeme mluvit. Podle toho, co se budou ptát. My rozhodně musíme tvrdit, že o ničem nevíme. Naopak. Všechno podle pravdy, to je nejjednodušší. Ale co, když nás chytějí za slovo? A pak jim to nevymluvíme. Když jste nic neudělal, nemůžou vás za nic chytat. Co když jim ale nejde jen o toho pachatele? A o koho jinýho by jim šlo? Co když potřebují viníka za každou cenu? A viník je Bůh ví kde. No, právě. To už není naše věc. Jak řekneme, že o tom nic nevíme? Já ani nic nevím, nic jsem neviděl a neslyšel. Tak kdo pak běhal v hotelu po chodbě? Nejsou přece padlí na hlavu. Jednou se tam střílelo. S tím se nedá nic dělat. Když nic nevím, tak nic nespletu. Kdo nic neudělal, nemusí se bát. To platilo vždycky a všude a proto říkám žádné lhaní, pánové. No, co když ale... Jestli někdo začne lhát, tak ohrožuje ostatní. A v takovém případě bychom na něj měli rovnou ukázat. A budou bez práce. Ať radši každý řekne, co bude mluvit, kdyby jsme, protože, no, a je to. Dosvědčím jeden druhému, co kdo dělal. To je rozumná řeč. Jestli dovolíte, já vím ze zkušenosti, co by je tak mohlo zajímat. Uděláme si takovou malou rekonstrukci. Kde kdo byl a co dělal v inkriminovanou dobu. A vás to taky platí? Mě můžete vynechat, celou dobu jsem spal. To se hezky řekne. Ale kdo vám to dosvědčí? Já? Já to můžu dosvědčit. Můžete se spolehnout. Budu si to pamatovat, řeknu, že jste spal. Není potřeba, já si stačím sám. Takže vy jste byl v jeho pokoji, v hotelu, když se ozvali výstřely. To jako, ano, já jsem vyběhl na chodbu a utíkal jsem k tomu oknu. Ano, ano, to odpovídá. Zrovna jsem se koupal
A když to začalo, vystrčil jsem hlavu a viděl pana Adámka, jak jde od okna ke schodům. Ano, já jsem běžel dolů, abych se zeptal, co se to vlastně děje. Tak vy jste se koupal. To znamená, že jste musel napustit vanu. Přece se nebudu koupat bez vody. No to jistě ne, to jistě. A slyšel někdo z vás téct vodu? Někdo vám to musí dosvědčit. Přece jste mě viděl na chodbě, byl jsem v koupacím plášti. Ten plášť se na sebe mohl jen tak hodit. Jak to myslíte? No co já? Co oni si budou myslet? Já se musím ptát, jako se budou ptát oni. Tak slyšel někdo tu vodu? Vy máte štěstí, že mám pokoj vedle vás. V kolik hodin jste roztočil kohoutek u vany? No vy to nevíte. Tak si pamatujte, že bylo 10:15, zrovna jsem se podíval na hodinky, to je takový můj zvyk. Jak jste byl dlouho ve vaně? Myl jsem si nohy, když to začalo, pak už jsem vyběhl. Takže jste byl už... Teprve nohy. Jak to teprve? Vy se měte od spoda, nebo co? To jsem ještě neviděl. Na tom snad tolik nezáleží. Já můžu klidně říct, že... Na každé maličkosti záleží. To byste se divil. Taková kuriozita vás může zachránit. Takže vy jste si v kritickém okamžiku myl dolní partie těla. Snad tam budou mít tlumočníka. Co následovalo? Tak jsem vyběhl ven. Náhý, mokrý? V plášti. Tak byste se neutíral. Natáhl jsem na sebe plášť a běžel jsem ke dveřím. To by šlo. Ačkoliv. Vy jste prvé říkal, že jste ze dveří vystrčil jenom hlavu. Tak jak to bylo? Vystrčil jsem hlavu. A za chvíli. Pak, když jsem si natáhl boty, tak jsem šel ven. Víte to tak jistě? Tak tenhle tón si laskavě odpuste. Nezlobte se, ale právě takovéhle rozpory by vás mohly ošklivě vytrestat. Musíte být přesný jako jízdní řád. Jednou se spletete, ztratíte nit a jste v tom až po uši. Já bych vám mohl vyprávět, na jaký volovinky už lidi dojeli. Řekli byste knoflík od kalot. A nějakýho rambouska to stálo krk. Pozor. Na to dejte pozor. Vy myslíte, že by... Myslíte, jako kdyby... Tady není žádný kdyby, tady je buď a nebo. Vy myslíte, že snad... Už je to tady. Sednout. A nemluvit. Někoho odvedli. Jděte od toho okna. Třeba něco uvidím. Nesmíme hned ztrácet hlavu. Kdyby někoho odváděli před sebe, tak neutíkali. Možná, že je to cvičení. Co by tu cvičili? Hleda, že by skákali v tělocvičně přes koně. Mně se to nelíbí. Možná, že mají normální poplach. Podle toho, co je pro vás normální. Jen žádnou paniku, pánové. Vždyť nejsme ještě domluveni. Thank you.
Nechci vás lekat, pánové, ale za tou zdí se něco děje. To snad ne. Přece nás nemůžou všechny jen tak pro nic za nic. Ale můžou. A co to dítě? Prosím vás, děti si hrajou i na hřbitově. Za tou zdí tam bude jednou stát pomník. Kdo to asi byl? Před námi odvezli Hostinskýho. Náš pan Hostinský? Ježišmarja, ten se přece nehnul z lokálu. Třeba na něm chtěli jméno pachatel a on ho nevěděl. Nesmysl je to popleta. V životě mi nedal správný klíč od pokoje. A tomu přišlo draho. Ten ztratil alibi dřív, než se stačil rozkoukat. Ježiši Kriste, pane Bože. Nedělejme závěry, dokud nevíme nic určitého. A co máme dělat? Vyčkáme, jak se to vyvine. Vy můžete čekat, vy máte alibi. Ale co ostatní? Co když se vás zeptají tamhle na pana Adámka, kde byl a co dělal? A vy ho schodíte. Třeba. Já nikoho neschodím. Pane Adámek, víte, co to je křížový výslech? Křížový výslech, to je jako když vám mlátěj cepama do hlavy. To, když se nasadí křížový výslech, každý přizná barvu. Kde jste byl v 10.30? Já... Kde jste byl a co jste dělal? Já se ptám, vy odpovídáte a rychle. Já totiž... Kde jste byl? Já nevím. Chtěl jsem večer do Brna. Jestli nebudete odpovídat pořádně, tak to zkusím jinak. Co to má znamenat? Kde jste byl? Byl jsem v pokoji a pak jsem vyběhl. Co jste dělal v pokoji? Ležel jsem. Vlastně totiž... Ležel nebo neležel? Ležel. Ležel jsem v posteli. Ve dne jste ležel v posteli? Ano. Totiž... Ano. Ne. Ne! Poslyšte, pane. No, vidíte. A už byste se sunul k té ošklivé zdi. Víte všechno a nevíte nic. To by nešlo, milý pane. Teď si představte, že vás budou mít v prádle 4 chlapí najednou. Já to vím, ale jak jste na mě uhodil, já s každým potoprím. Jak se na mě křikne, tak... Honem se začněte učit nazpaměť dnešní den. Ano, pane. Vy jste něco chtěl? Nezlobte se, ale myslím, že přeháníte. A vás už někdy vyslýchali? To snad... No tak bych mlčel, pane Wagner. Snad se můžeme domluvit normálnějším způsobem. To je humanista. To je jenom ukázka, jak se budou ptát. Ve skutečnosti to bude daleko horší. Každé zaváhání facka, každé nevím, kopanec. Musíme se na to připravit. Vždyť je to tak jednoduché odpovídat na každou otázku hned. A bez rozmyšlení. Ano, ano, pokusím se. Takže vy jste ležel? Ne, to už jsem neležel, to čistil jsem si boty. No vidíte, to je facka. Vy musíte vědět naprosto beze zbytku, co jste dělal. Čistil jsem si boty, ale už nevím, kolik bylo hodin. Na to se vás nikdo neptal. Promiňte. Kde jste stál? To nevím, ale... Už vím, stál jsem v předsíni. To je kopanec,
No, stál jsem u toho věšáku a jak je nalevo tento takový... No... Facka. Co bylo dál? Myslíte jako... Pak? Ano. Myslíte jako... Po tom čištění, anebo... Člověče, takhle vás umlátěj. Co jste dělal, když se ozvala střelba? Rychle jsem vyběhl na chodbu. Okamžitě? Ano. Jen jsem si vzal kabát a boty. Tak neříkejte okamžitě. Tyhle boty? Já mám ještě jedny. Abyste rozuměl, tyhle jsou pohodlnější. O těch botách si ještě promluvíme. Vzal jste si kabát a boty a vyběhl ven. Ano, vlastně ne, ale... Zkrátka jste pospíchal. Tak, ano. Ano, jsem... A vy říkáte, že jste ho viděl, když odcházel od okna. Viděl jsem ho už u schodu. Když jste hned vystrčil hlavu, nemohl být u schodu. Musel proběhnout celou chodbu. Ještě jsem si oblékal ten plášť. Jistě. Ale on se také oblékal. Takže se zdržel víc než vy. Tady je díra, pánové. To si musíte vyjasnit. Jinak to vaše svědectví není k ničemu a lítáte v tom oba. Vždyť říká, že utíkal. Ano, já byl u toho okna hned. Vyloučeno. Ta chodba má dobrých 20 metrů. No, to bych neřekl. Vy budete mlčet. Ta chodba je dlouhá asi jako ta třída. To je delší. No prosím, taky nemohl proběhnout, než jste vystrčil hlavu, leda, že byste dělal ještě něco jiného. Ano, třeba jste... No ano, jen si vzpomeňte, to se stává třeba, jak jste se koupal, tak... Přece vím, co jsem dělal, ne? Třeba jste ještě vypouštěl vanu. Vanu? Řeknu, že jsem se ještě utíral, ale je to, ať to máme z krku. Vy jste se ještě utíral? Neutíral, ale uvést to můžu, když se budu ptát. Vy budete mluvit pravdu, jinak do toho zamotáte jeho. Jak to bylo, pane Adámek? Já... Připravte se. Na co? A teď si ujasníme časové rozdíly. Vy budete tady? Vy tady. No. Myslíte jako... Abych já? Ano. Prosím. Vy chcete, abych tu běhal? Já si nepotřebuji nic ujasňovat. Vy tady trváte na své výpovědi. No jistě. Prosím. Pak nám ovšem budete muset vysvětlit, jak jste se dostal k tomu oknu. Promiňte, ale já už jsem to vysvětlil. Zkuste to ještě jednou. To by v tom byl čert, abychom na to nepřišli. To je ve vašem zájmu, abyste věděl, co jste vlastně dělal. Já to vím. Co je to platný, když vám to nehraje? No jak to, že to nehraje? Já jsem vám přece... Já můžu říct, že... Pro mě, za mě, řekněte si tam, co chcete. Ale nechtějte, aby vám to někdo dosvědčil. No, nemusíte se snad hned zlobit. To... Já se nezlobím. Konec konců, to je vaše věc. My si svý alibi dosvědčíme. Thank you.
Nesmíte se zlobit, jestli jsem... Já samozřejmě... Můžete se ptát. Prosím vás. No dobře. Kde jste byl, když se ozvala střelba? Byl jsem v předsíni. Víte, kolik bylo hodin? Něco po půl jedenácté. Souhlasím, jste se díval na hodinky. To ne, ale slyšel jsem houkat rychlík na Prahu. No výborně. Vidíte, že to jde, když se chce. Já musím ještě dnes večer dorazit do Brna, mám tam velkou zakázku. To totiž byla taková náhoda. Já jsem koukal v parku na zlatý rybičky a najednou... Počkejte. Najednou... Teď jsme na řadě my. To už jich zblázní. Jakoby táhli. Ježíši Kriste. Prvé jste říkal, že jste si čistil boty, když se ozvaly výstřely. Ano, čistil. Tyhle boty? Ano. Ale ty boty nejsou vyčištěné. Na tom snad nesejde. A co řekne, když se zeptají, proč nejsou vyčištěné? No, asi jak jsem... Po cestě někde se mi to zašpinili. Zatelu nás vezli autem, kde pak jste si je zašpinili? No, nikde. Tak co? Bo ty máte zašpiněné, koknu jste nemohl doběhnout, nezdá se vám to divné? Snad si nemyslíte, že já jsem, že... Já... Pane Wagner. Nikdo si nic nemyslí, pane Adámek. Kde jste byl, když začala střelba? V pokoji. V kterém pokoji? No, v našem pokoji. Jinak bych přece nemohl vědět, že jste spál? Před chvílí jsem to tady řekl. Vy jste ho viděl v tom pokoji? Ne. Nemůžete přece říkat, že jsem nebyl v pokoji, když jste spál? Nespal. Nechtěl jsem poslouchat vaše řeči. V pokoji jste nebyl, kde jste byl? Rychle, kde jste byl? Já protestuju. Jakým právem mě, prosím, vyslýcháte? Tak my se tady namáháme a vy se snad zlobíte, nebo co? Tak řekněte, kde jste byl. Až bude pozdě, pane Adámek. Počkejte, nemůžeme mluvit všichni najednou, toho jenom... Kam zase jdete? Tady už nejde jenom o vás, pane Adámek. Nezlobte se, ale když mi nevěříte, já už nic říkat nebudu. Od začátku lžete a zatahujete nás do těch vašich pohádek. Já že lžu? Proč bych to dělal? Máte k tomu dobrý důvod, pane Adámek. Jaký důvod? Vy to nevíte? Jak bych to mohl vědět? Vaše papíry, prosím. Prosím. Ukažte mi papíry. Já totiž... mám je v hotelu. Abyste rozuměl... Oni po nás jdou. Kolegu poslali do nějaké letecké fabriky. Oni tu naši práci dneska neuznávají. Já jsem říkal u firmy, aby tam napsali něco... jinýho, ale bratr šéfovi říkal, že na to jsou paragrafy, abych se jim radši vyhýbal a pracovní knížku u sebe moc radši nenosil. Čím dál, tím lepší. Ježišmarja, snad si nemyslíte, že bych... Já ty papíry mám, ale v hotelu schoval jsem si je pod polštář. Jak může někdo odejít bez papíru? Ale já jsem přece neodcházel. Proč jste si tady bral kufr?
No to je takový zvyk, víte, kdyby někdo něco, no, u nás to jinak nejde. To věřím. Kufr do ruky a prásknu do bod zadním vchodem. Proč jste chtěl zmizet? No vidíte, to bylo řeči. Teď jste jako ryba. Mě vykládal celou noc. Nezlobte se, ale s váma se opravdu nedá mluvit. Pořád mě berete za slovo a já už jsem celý popletený, já už nic neřeknu. Nemáte snad čisté svědomí? Ať řeknu, co řeknu, všechno obrátíte proti mně. Ale tím vám pomáháme. Čím víc vás budeme tisknout, tím lepší budete mít alibi. Nebo naopak. Pane, já vás... Všude se vetřete, každý ho obtěžujete a všecko zasmrdíte. Ježišmarja. Snad pro jedno kejchnutí. Přece víte, že jsem vás nevzbudil schválně. Tak dost. Na tohle teď nemáme čas. Všechno už jsem řekl. Vy třeba tvrdíte, že jste běžel k oknu. Proč jste běžel k oknu do zahrady, pane Adámek? Abych se podíval, co se to děje. Jak jste mohl vědět, že se děje něco zrovna na zahradě? Pojďte, pojďte, já vám něco ukážu. Váš pokoj. Chodba. Schodiště. Tady je okno do dvora. Tady je okno do zahrady. Proč jste se nepodíval z okna do dvora a běžel až k tomu druhému? Nemohl jste přece vědět, že se střílí zrovna na zahradě. Ale mohl. Ale mohl. Proč by to nemohl vědět? Vždyť stál u toho okna od začátku. A my se ptáme, co tam dělal. Díval jsem se na zahradu. No, díval jsem se. Díval, já se strašně rád dívám na zlaté rybičky a tak. Přirozeně, zajímalo vás, jak to dopadlo. To není pravda. Proč jste tady chtěl zmizet? Snad si nemyslím. Proč nemáte papíry? Ježíš Kriste, to já ne. Proč jste se bál, že nás budou prohlížet? Kam jste šel s tím kufrem, aha? Proč jste říkal, že všechno zapřete? Ale pánové, já pánové. Proč to lhal, že jste byl v pokoji, ha? Že jste se oblékal. Čistil boty. Že jste běžel k oknu. No? Pánové, všechno vám vysvětlím. Vy už nám řeknete jenom jedno. Proč jste to udělal? Já bych... Ježí Kriste, já jsem opravdu běžel. Já bych... Tak vy se nepřiznáte. Dejte sem ten kufr. Ne, já bych vám to ukázal. Dejte sem ten kufr. Ano. Ano. Ano, hned to bude, pánové. Tady. Otevřít. Ano, prosím. Popelníky, to já nedělám, to mi dal jeden klempíř, abych se zeptal. Jinak na všechno mám objednávky, na všechno mám papíry, razítko a podpis, na to já si potrpím. Pardon, to je vesnička. Tak, prosím, to mi dělaj v jedné obci u Kladna. Abych pravdu řekl, já chodím vždycky jenom s knížkama, ale bratr šéfový jde se mnou na Holport. Jen ale na 300 odběratelů, a to víte, to dá schánění, tak kdybyste jako... Knižnice Přítel knihy. Na 50 kusů, sleva 10%, velmi výhodné. Pánové, velmi výhodné. Knížky a vesnice. To je chytře vymyšlené. No.
To u nás jinak nejde. Kde ten revolver? Jaký revolver? To nevedu, prosím, ani panenky. Kam jste schoval ten revolver? Ale pánové, prosím vás, pánové, no o čem to mluvíte? Ukažte kapsy. Pánové, já snesu hodně, ale nezlobte se, zacházíte příliš daleko. Máte snad důvod tajit obsah svých kapes? Ne, to ne. Ale myslel jsem, že mezi slušnými lidmi... Ty řeči si nechte. Ano, ano, prosím. Prosím. To je všecko? Co je tohle? To je přece vybitý. Proč pak jste nám to zatajil? Zapomněl jsem, ani jsem si nevšiml. Kde jste vzal tu patronu? Našel jsem ji. Vy sbíráte patrony? Ne, děti. Děti na to pískají, já mám rád děti, no. Když jim můžu něco dát. Kde jsou ty ostatní? Kolikrát jste vystřelil? Já jsem nikdy nestřílel, já, pánové, já jsem nebyl na vojně. Kdo vám dal pistoli? Na koho se střílel? Mluvte! Já jsem nic neudělal! Jak se čte, už jste nám to zavařil. Já přece... Je to jasný, pán si zahrál na odboj. Na cizí účet. Vy mě chcete... Přece mě nebudete pro nic a nic. Teď se mu třesou kolena. Přece mě nemůžete udat. Takhle se nebojuje, pane. To jste si měl rozmyslet. Ale já přece... Proč to je? Co jste tím dosáhl? Ohrozil životy tří lidí. Tyhle hrdinové, to je neštěstí českého národa. Přivede nás do maléru a teď mlčí. U nás na okrese chtěl taky jeden spasit národ. Vystřelil z flobertky na tank a rozstříleli půl vesnice. Taková individu, abych rovnou stavil ke zdi. Kam pak? To trvalo, než jste kápnul božskou. Nic jsem neudělal, nepotřebuji se přiznávat. Proč jste utíkal? Pusťte mě, já musím do Brna. Pusťte mě, nebo začnu křičet! Ty budeš křičet, sičáku. Pánové, prosím vás. Jen žádné násilí. Pusťte ho. Abych se s ním nepáral. Bůh ví, co to je zač. Jistě nám všechno poví. Je to jeho povinnost. Adamku. Teď se tě zeptám naposled a dej pozor, co odpovíš. Kam si dal tu pistoli? Jak toho? Stačí, když řekneme, co víme, ostatní už není naše věc. Co když Peproni? Něco jim namluví a nás už vyslýchat nebudou. Musíme se přihlásit k výslechu. Kdo tam půjde? Všichni. Všichni tři najednou. Musíme chtít přímo k veliteli. Co když nás s ním nepustí? Řeknu, že jsem úřední osoba. Tak půjdem, pánové. Pomoc! Pomoc! Pomoc!
dost. Ten už křičet nebude. A sakra. Psst, ticho. Někdo jde. Slyšíte? Že chtěl utíct. Já bych... Sednout. Kde jsi se tady vzala? Kde jsou vojáci? Kde jsou vojáci? No, kde jsou? Odešli. Odešli? Kam odešli? Kam odešli? K zelenému stromu. Co dělají v hotelu? Tam už byli. Nevíš, proč tam šli? Oni se stěhujou. Oni se stěhujou do hotelu? Pojď sem. Pojď sem, my tě neublížíme. Odkud jsi, holčičko? My tu bydlíme. Tady? My tu máme školnictví. Ty jsi školníková? Ano. Tak ty jsi školníková. Kde pak máš tatínka? Nevím. Neboj se. Já mám taky takovou holčičku. Jmenuje se Věruška. Tati! Chudinka. Ty asi vyděsili. To víte. No, vojáci. Co když se vrátí? Jsou pryč. Dočista pryč, to máme štěstí. Co když se ale vrátí? Ani noha, nikde. Radši snad vypadnem. Budeme snad společně. Podívám se, jestli je čistý vzduch. Ne, ne, děkuji. Dovolíte? Vždyť jste jako dovolte, no. Tak, ne, to je, děkuji. Trošičku. To nemuselo, to nemuselo, já bych sám. Jste se uhodil, víte? No. To nic není. No. No, je to dobrý. Děkuju. Česká vesnička. Ano, česká... Pardon. To je zoučky. A to je jenom reklamní vzorek. Ze života pařížských bohémů. Kdybyste snad měli zájem, já bych vám to rád nechal na ukázku. No, to by možná stálo za přečtení.
Mám tady ovšem ještě další kousky. Kníže nebo klaun, syn odsouzencův. Já totiž ne, že bych se chtěl, ale kdybyste si snad chtěli předplatit, je to velmi výhodné. Ke každému ročníku premie v celoplátěné vazby a v každém výtisku barevný obrázek pro děti. Já bych si to předplatil. Tady je adresa. Děkuji vám. Budete si přát platit najednou nebo ve splátkách? To je jedno. Dovoluji si upozornit, že splátky jsou výhodnější. Kolik stojí ten popelník? Popelník je po 10 a vesnička za 25. Cena podle počtu odebraných kusů, to je 10 za 100 a 100 za 880, to je 12 kusů gratis, to je opravdu veliká sleva. Je tam jich 10. A jednu vesničku. Českou. Do týdne vám to pošleme. Jen bych si poznamenal vaši ctěnou adresu. Tady si to opište. Ano. Můžete se spolehnout. No, snad ještě stihnu vlak na Brno. Tak. Vy se asi nikde moc neohřejete, vidíte. No, to víte, to u nás jinak nejde. Dneska tady, zítra tam. No, ale já si nestěžuju. Člověk... Děkuji vám. Člověk pozná lidi. Má svoji volnost. No a to je dneska k nezaplacení. No tak já se poroučím, pánové. Nepříjemný člověk. Trochu moc mluví. Ale jinak... Nevím. My jsme udělali chybu. My jsme mu neměli dávat ty adresy. Ježišmarja. Adamek! Stát! Adamek! Stát! Adamek!